Takže dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u finálového partu Silent Hill 4 The Room. Tudle to mě fakt teda znervozňuje teda. Týpek jeden, tady krvavá ta sračka. Každopádně tu je finálový part a ten prostě bude začínat tím, že musíme teda zpátky tady do té tajné místnosti a tam, kde byl ukřižovaný Walter, tak prostě tam půjdeme dolů a dostaneme se prostě do té místnosti, kde teda bude finálový souboj. Co k tomu potřebujeme? Já už jsem si udělal vybavení, jo. Samozřejmě budeme potřebovat nějakou kurevskou zbraň, která má dost dobrý grády, takže jsem si právě vzal ten revolver, vzal jsem si teda všechny ty náboje. Dvě lékárničky a budeme potřebovat tu pupeční šňůru. Ale měli bychom aspoň mít tři volné místa, protože tam budeme sebírat takový oštěpy, který potom budeme zabodávat do takový jedný svině. Samozřejmě, když mám teďka dvě volné místa, pak až použiju tu pupeční šňůr, tak už budu mít tři, tak já to zkusím takto. Pokud se mi to nepovede, tak pozměním drobíček, inventář a tak a zkusím to nějak potom jinak. Ale zatím teda beru takovouhle teorii teda boje. Tak jdem na to teda. Opravdu to je finálový part, ale vidíte, že prostě už ten Walter tady není. A právě musíte se kouknout jakoby sem. A tam je další dimenze prostě. Tam se musíme dostat. Tak, tady není tak nějak co dělat, jakoby, a tady můžu říct jenom jedno, skočte dál do díry. A jsme tu. Tak a je to tady. Každopádně, jak vidíte, Eileen je drobět mimo prostě realitu, mimo schopnosti všechno. A ona jde směrem k tomu, k té krvavý lázni, aby to tam rozsekalo. Tím pádem, pokud do té doby, než vy stihnete zabít prostě hajzla Voltra, tak jí to zabije, když tam vleze. Což bude mít teda pro vás špatný konec. Tak, na tu příšeru jsme použili, jak je tam přilepená k té zdi, tu pupeční šňůru, což nám umožní vytáhnout tadyhle ty kopí a ty musíte prostě zabodat do toho, jo, do té příšery prostě, jo.
Zatím s Volterem si nějak starosti nedělejte, protože on je stejně nesmrtelný. Takže prakticky by se jakoby nic nestalo, když do něj budete střílet. Musíte prostě, aby se stal smrtelníkem, jo? Já mám takový strach, že to podle mě nestihnu, aby ta Aileen přežila. Nevím, mám divný pocit, že to nestihnu. Proto si právě myslím, že po celou dobu té hry, co jsme hráli, jak ta Aileen vlastně hodně dostávala jako sodu od těch nepřátel, tím jak má krvavý hodně ty záda, tak tím to má hodně vliv na to, že jde rychlejš asi do té krvavý lázně. Si teda myslím já, ale opravdu fakt si nejsem jistý, ale myslím, že tak to je. Jo, proto jsem si nechal ty tři volné místa, abych prostě mohl aspoň vzít ty tři. Ty tři kopy, jo. Aby jsme nemuseli chodit jenom pro jedno. Tak proto jsem si to... Já už to dělám takhle už delší dobu i na plejáka. To je takováhle moje prostě... Takový styl, prostě nebo taková teorie, že tak mi to vyhovuje. Tak, poslední kopí. A pak už bude Walter smrtelníkem. Tak, teď si rovnou... Ty vole, já jsem použil lékárničku, já jsem idiot. No, tak to bude v prdeli. Tak, teď už bude Walter smrtelníkem. Já jenom doufám, že mi ty zbraně vystačí. Ty vole, to asi podle mě nestihnu. Ej lidi, vypadá to, že asi Aileen nepřežije. A já možná taky ne. No, dámy a pánové, Aileen bohužel nepřežila. No, a až teďka jsem Waltera zabil. Ty vole, tak to takový kousíček. Bohužel no, nedá se svítit. Gonna stay with you forever.
And now the news. Yesterday, in Ashfield and the woods near Silent Hill, the bodies of 5 apparent murder victims and a 6th severely wounded female were discovered. The woman was immediately rushed to St. Jerome's Hospital, but died a short time later of her injuries. She has been identified as a Miss Eileen Galvin of Ashfield. The last body discovered was found in room 302 of the South Ashfield Heights apartment. It is believed to be that of its occupant, Henry Townsend. The body was reportedly disfigured beyond recognition, making identification impossible. Once again, we've got late-breaking news. 5 unnamed police officers have been found dead, for reasons unknown, in the South Ashfield Heights apartment, along with its superintendent, Mr. Frank Sunderland. All other residents of South Ashfield Heights have been rushed to St. Jerome's Hospital, many complaining of severe chest pain. These strange incidents are similar to the ones which occurred in Silent Hill some years ago. More news to follow. No takže dámy a pánové, máme teda docela hodně dost špatný konec. Já teda přeskočím ty titulky, jestli to jde. Jo, jde to. Hej, tak až takovýhle konec jsem nečekal. Tvořivé jako kráva. Takže počkat, hrál jsem teda za lehkou obtížnost, hrál jsem 4 hodiny a čtvrt hodiny skoro. 17krát uložil, žádný pokračování, 212 nepřátel jsem zabil. Předměty do toho, no ty mema prostě 49 z 52, no a naše zakončení je 21 sakramentů, což teda znamená, že teda splnil to, co chtěl, takže i já jsem vlastně zemřel. Já to musím přeskočit, ty vole, protože to řve jako kráva. Jo, prostě, takže to, co chtěl Walter do těch 21 sacraments, tak prostě to splnil. Takže jak já, jak teda Eileen, tak i já jsme teda oba dva zemřeli. A duch vlastně jakoby Voltera se zvrátil zpátky do toho pokoje. Já vám hodím ten odkaz toho Silent Hill těch stránek, když tak pod video, pokud na to nezapomenu. A tam opravdu jsou vypsaný veškerý ty konce. Jo, protože ono jich asi 5 nebo kolik. A ke každému to konci prostě musíte, je prostě nějaká potřeba nějak to udělat, jo, prostě, že když chcete mít dobrý třeba konec, tak musíte hodně čistit pokoj a takovýhle, prostě jsou k tomu nějaký potřeby to, aby ten konec nějak prostě vznikl, jo. U mě teda bylo nejhorší to, že teda Eileen zemřela, takže prostě pro mě to bylo i tak blbý, ale divně, že jsem teda chcípl i já, nevím proč, já se ještě taky sám na to kouknu a uvidíme. Já vám děkuju za vaše shlédnutí, za to, že jste teda vydrželi, že vás to bavilo Silent Hill 4. Sice mi to teda mrzí, že byl teda konec takovej, ale taky tak jsme to prostě dohráli. Takže já vám děkuju za všechno, za vaši pozornost, lajky, komentáře i ty odběry, které přibyly. No a pokud teda se mi podaří nainstalovat Silent Hill 2, s kterým jsem měl taky nějaký problém, protože jsem tam měl hodně zalagovaný zvuky a obraz. Pokud to nějak zprovoznit, tak určitě začnu Silent Hill 2, protože to je asi díl nejvíc, který mě baví z celé série. Tak bych určitě začal točit. Každopádně určitě sledujte i další jiný let's play, co hrajou True Crime, Lara Croft, ještě tam furt někde běží ten Doom. No a pro dnešek je to všechno, já vám děkuju ještě jednou za všechno, za vaši pozornost, no a uvidíme se teda u nějakého nového let's play. Takže zatím čus!